K zápisům do mateřinek přišlo v Hradci Králové přes 1000 dětí. Město má k dispozici ve 33 městem zřizovaných mateřských školách celkem tisícovku míst pro předškolní vzdělávání. Stejný počet zhruba dorazil i v loňském roce. Ovšem z předchozích zkušeností víme, že některé děti jsou příliš malé na to, aby v podstatě splnili naše kritéria pro umístění mateřské školce, a některé děti jsou umístěvány duplicitně na několika mateřských školách. To znamená, že předpokládáme, že i letos bychom měli druhým rokem pokrýt poptávku po místech v mateřských školách a měli bychom vyhovět všem uchazečům. Město v uplynulých letech navýšilo kapacitu míst k předškolnímu vzdělávání díky nově vybudovaným mateřským školám. Rovněž se podařilo v některých mateřských školách zvýšit kapacitu díky vhodným stavebním úpravám.